Všechno je na ruby, lidi fakt čilí, nic není tak, jak má být. Čau, tady Laura a... Čelec! Ča! A Berča! A Berča. No, takže pardon. Mami. Mami, já natáčím. Čau, tady Laura s Verčou. Přesně tak. A dneska tady pro vás máme naše společné video. Co budeme dělat? Budeme odpovídat na x otázek, na které se většina lidí chce zeptat. Asi tak, který určitě všechny vás hrozně moc zajímalo. Naše odpověď, takže to budou takové otázky na tělo, tak bych to řekla. Ano. Ale my nevíme, co to je za otázky. Ano, to je důležitá část taky říct, že my nevíme, co je to za otázky, takže to uslyšíme taky poprvé. Ano. Tak začni. Mám začít, já jsem se teďka měnila, ale teďka na tý, kterou vidíte jako první, když zapnete telefon. Tak tam mám fotku s Eliškou, kde obě vypadáme naprosto příšerně. Bylo to na nějakým turistickým výletu s našima rodičema a je to takový, že takový ten ironický smích tam obě dvě máme, takže jsem si ji tam dala. No a pak na tý druhý, tak tam mám obrázek Rona Weasley, protože je hrozně, hrozně hezký a je zezavej. A mám ho hrozně ráda z Harryho Pottera, takže proto. No já mám teda na tý uzamčený, mám takový křídla, ze seriálu Wings. Oh, to jsem viděla z Netflixu, že jo? Jo, jo, jo. To bylo hrozně dobrý. Já ten seriál strašně moc zbožňuju a mám to jakoby dokonce i živou tapetu. Tak. Když se podíváš, tady mám takhle ty jejich křídla. Ty všechny jakože. Jo. No, Fate the Wings Saga, tady je Bloom. No. Nebude upřímně, já jsem tu Bloom vůbec neměla ráda. Ne. Mně přišla taková jakože sebestředná, nebo taková vlastně... To je jako pravda, no, na druhou stranu. Trošku. No, takže to tam mám proto, protože ten seriál zbožňuji a těším se, až vyjde jako další série ano, a tak. Ano. A na ploše, tak tam mám koláž z miliony fotek s mýma kamarádkama, protože prostě taky kamarádi, no. Ano. Takže na ploše mám tuhle, no. Já bych asi nechtěla skončit jako... Se týče ženských prací, málo kdo vidí třeba ženskou jako popeláře, že jo? Takže třeba kadeřnice, asi bych nedokázala se patlat někomu v vlasech. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří si to jako povolání vybrali, protože je to prostě baví do toho vůbec, jako náhodou, když si ženská rozjede prostě svoje vlastní úspěšné kadeřnictví, tak jako klaním prostě, protože to je fakt hustý. Hmm. Ale asi bych to nedokázala dělat. Hmm. Já bych asi nedokázala být jako pokladní. Mě to třeba, mě třeba hrozně děsí, jako já, ale třeba od malička, tak ať to jako třeba rodiče jako říkali ze srandy nebo tak, tak jako, že skončíš jako pokladní v Tesku. Tak mi říká moje babička. Tak to slyším jako už od malička, já jsem se vždycky měla hrůzu, protože prostě to nechci. Jako fakt já třeba obdivuju takový ty prodavačky, který prostě jako pracujou tam x let, prostě to. A furt jako při každém nákupu, i když ty lidi jsou na ně třeba hnusný, jakože, a jak když máte tohleto za tolik peněz nebo tak, tak oni jsou jako furt jako milí a tak. Takže jako to teda obdivuju, jako ty paní na pokladně, ale jako já bych to asi jako nedala. No, už si nechci. Nemám to ráda, nedokážu přestat, ne, prostě. A vím, že to spoustu lidem vadí, ale je to takový prostě zlozvyk, který se nejde slavit. Já jsem si třeba jako nikdy nechty nekousala. Máš jak... mega dobrý nechty, no, chtěla bych mít tvoje nechty. Mám docela zničený, ale jo, docela mi rostou, to mám jako po mamce. Mám docela dlouhý a tak, takže jako nechty já mám zrovna docela v pohodě. Já asi nevím jako, co je na mě divnýho. Já třeba jako věc, která je taková jako spíš zajímavá. Já mám jako hrozně zajímavý jako tvary pych. Jako pyhy prostě. Třeba na podívej, obličej. Tady já mám tři pyhy někdy jakože v takhle v rovině. To mám celkově jako na těle prostě. A ještě tady, tak tady já mám do tvaru velkýho vozu. Takže to je docela hustý. Ale tam má fakt velký vůz. No, fakt tam mám velký vůz, takže jako hustý. Takže to je takový jako zajímavý moment těle, protože takhle jako pyhy tady v rovině a velký vůz, tak to asi jako nemá většina lidí. Jako. Takže tak. To je zajímavá otázka, ale... Já vím. Já jsem vzpomněla, já jsem byla ve třetí třídě, možná čtvrtá, jestli jsem se dostala.
třetí, čtvrtá třída, dejme tomu. A neměla jsem tam ráda takovou jednu skupinku lidí, oni neměli rádi mě. Já jsem k tomu měla podle mě větší důvod než oni, ale nebudu tady pošpiňovat. My jsme měli v té škole hrozně malou jídelnu, hrozně malou. Vešla jsme tam jedna třída a pár učitelů víc ne. A byli jsme tam narvaný a já jsem z toho okýnka, kde se vydávalo jídlo, tak jsem měla polívku a nesla jsem si ji ke stolu. A tak jako mě napadlo, že jsem tam viděla toho kluka, jak sedí u toho stolu zády ke mně, kterýho jsem neměla ráda, a říkám, že to by bylo vtipný, bych ho tak jako jenom provokovala, ne, aby prostě něco zlýho, ale ne zase tak zlýho, abych mu udělala. A teď jsem měla v ruce tu polívku a on neměl rád, když se jakoby na něj nějak šahalo nebo něco. A říkám, tak počkej, tak já vezmu tu polívku a takhle mu to obkroužím kolem hlavy, takhle mu udělám. Já jsem, že to prostě na něj obiluješ. No jedi, já jsem to takhle udělala, že jsem takhle udělala a teďka do mě ze zadu někdo strčila, jsem to zalila za krk, tu polívku. Já jsem to neměla v plánu, já jsem ho chtěla jenom takhle jako tím talířem prostě a rozcuchat mu vlasy a jít dál prostě, aby se na něj všichni koukali a byl tak trapný, tak jsem byla ve třetí třídě, jo. Ale jako neměla jsem v plánu mu to vyjít za krk prostě, ne. Tak jsem měla hrozný problém, no. My jsme měli anglickou konverzaci s rodilým mluvčím, nám řekli. A teď jako ta paní učitelka prostě měla jako anglický jméno a všechno a jako prostě mluvila na nás a tak. A my jsme, nekecám, celý ten rok, co jsme jí měli, tak jsme prostě jako mysleli, že je rodilá mluvčí, nikdy nám neřekla nic v češtině. Takže jako ty kluci, jako že třeba, že ta je blbá nebo tak, protože jako vědí, že tomu nerozumí. A ona nám prostě na konci jako roku řekla, že no děti, tak já vám jako přeju hezký rok. A my jako, že... Jako kdybyste slyšeli, co tam jakože některý ty děti jako oni říkali, jako neříkám, já jsem o ní nic prostě on neřekla, nebo tak, to jako, to jsem teda neřekla, ale jako bylo to docela jako já se bojím takový divný, ale když jsem jako MHDčkem nebo prostě celkově dopravou, já se hrozně vždycky bojím se sednout vedle dospělého chlapa. Prostě se bojím cizích chlapů. Ale to mám taky, no, ale celkově. Celkově já nesnáším MHD. A nejhorší je to právě, že takhle v MHDčku jsou takový prostě MHDčko je prostě celý svět. Tam, co si budeme, tam se dějou věci, to je někdy lepší jak televize. Takže tam jsou jako vždycky takový divný, všechno prostě, všechno možný prostě lidi. A vždycky, když tam nějaký divný chlap, tak vždycky úplně na druhou stranu toho vagónu a jenom prosím tě, zabijte mě. Je to asi tak jako, ale myslím, že nejsem v tom jediná, myslím, že to má hodně jako holek. Já jako no, fakt nemám ráda MHD, jako nejvíc třeba metro, já fakt úplně nesnáším metro, prostě ani tam moc jako nejezdím, sama jsem se v metru nikdy nejela, to bych se asi podělala strach. No. Prostě. Aha, tak já zase jo. Takže já fakt jakože nemám ráda MHDčko vůbec jako. No a nebo třeba taky jako, já vím, že to je divný, ale jako já, ne že se těch lidí bojím, ale jakože když přesně jako vidím takový dál chlapa, tak nedávno šel jako před naším barákem, tak jak se nosejí roušky. Tak ještě měl takovou takhle černou roušku přes celý obličej, byl celý v černém oblečení a opět, tak jsem takhle ho obešla, abych prostě nemusela. Takže máme jako společný divný strach, tak to jsem ráda, že nejsem jediná. Já bych řekla, že ne. Já si myslím, že teď po dlouhý době, jakože v té bambuli, jsme se tady jednou potkali, když ty si natáčela po nás. Ano, ano. A teď. To bylo hrozně vtipný. Jo. My jsme se fakt třeba reálně viděli po třech, po dvou letech. Jo. Možná dokonce i víc. Teď si netroufám. To je hustý. Teď si netroufám říct. A fakt jsme se tady, to bylo neplánovaný, jsme se potkali omylem tady ve studiu. A já jsem zrovna šla natáčet a holky končily. A teďka já jsem přišla do toho studia a jsem tady byla i s Eliškou a přišli jsme a teďka jsem na ní koukala a říkám, je to takhle ona, je přesný to ona nebo není. A teďka jsem dala tu roušku a furt se na ní koukala a teďka ona byla tady i Verči mamka prostě. A teďka ona říká, bylo to hrozně vtipný. No, to se tady obejmuje a tak bylo to takový hezký. Jo, jako bylo to fakt hezký, takže fakt hrozně po dlouhý době jsme se viděli. Já se teda viděla s Bárou. Nejenom jednou dokonce, my jsme byli na stejném táboře v létě a jo, a my jsme to, já si myslím, že jsme to původně ani nevěděli, že jsme se jako potkali rovnou tam a říkám jako, že co? Báro, seš to ty? A ona že jo, Verčo. No takže to bylo asi týden nebo 14 dnů, tak tam jsme se potkali na tom táboře. A co ty? Chceš se stát hvězdou YouTube? Tak dělej to, co já. Vyber si kanál, získej odběratele, natoč video a vyhraj. Cool novinka Go Master. Staň se hvězdou YouTube.
Já jsem jasná žlutá. Já mám, moje oblíbená barva je prostě žlutá. Momentálně taky, já mám taky hrozně ráda žlutou, ale musím si, že jsem byla celý ty 4 roky vděčná za to, že jsem růžová. Jo, ta růžová byla taky pěkná, to jako jo. Ale kdybych si měla vybrat, tak jdu možná do modrý. Vždycky se mi hrozně líbila modrá paruka. Vždycky jsem to hrozně záviděla, protože to byl vlastně účes, který se nezacuchá, nic se s ním nedá udělat a byla to hrozně krásná modrá barva té paruky. To byla fakt krásná paruka. A furt drží mimochodem, furt drží. No, ty naše to už bylo. Takže asi bych šla do modrý. Jo, já jsem asi spokojená s tou žlutou. Ne. Mně ty 4 roky bohatě stačily, já jsem ráda, že mám svoje vlasy teďka jako na videích, že se tím nemusím už jako zabývat. Já taky, no. Asi bych jako dobrovolně, jako, kdybych jako dobrovolně, kdybych si řekla, tak teď si dám paruku, asi úplně ne, ale nevadilo by mi ji mít prostě jen tak jako na nějaký special něco. No, že zase jako bylo to takový, jako, že fakt to bylo zaprý jako pro ty vlasy hrozně jako utrpení, furt jako ty pinetky tam rvát na ty vlasy. Já jsem měla jeden čas hrozně zničený ty vlasy od té paruky. To bylo jako záhul pro ty vlasy, takže asi bych jako nenosila takhle furt. Ale nevadilo by mi si vzít jen tak na nějakou special akci. Kdyby jsem měl nějaký special video. No, tak jako tak asi to by mi to nevadilo, no. No, ty koncerty a ty fanoušci, to prostě, je to strašně hezký. A i teď prostě, když už tam nejsme, tak obě dvě máme jako ty fanoušky a je to strašně hezký, když prostě píšou a dělají různý ty edity a tak, jako je to fakt krásný. Je to nádherný. A i ty koncerty, já na to fakt vzpomínám hrozně v dobrým, bylo to hrozně super. Za druhý, jakože jsme byli jako docela fajn parta. Samozřejmě, že jsme se nikdy hádali, taky jsme spolu byli docela často ty a docela hodně. Ty byly jako těžký, ale potom jako už to bylo docela v pohodě. Říkám, i v tom prostě v busu, jak jsme jezdili, tak tam jako byla sranda. No, takže jako to bylo fajn. Za mě, jak říkala Verča, určitě parta. To je to nejsilnější a ta hlavní věc, která musí fungovat, aby to fungovalo pak celý. Protože na tom to je ten vztah mezi těma holkama a to musím říct, že bylo vždycky nejlepší. My jsme byli fakt malí, jako když jsme začínali, takže jak jsem říkala, začátky byly docela jako... My jsme si sedli a my jsme se pořádně všichni poznali, tak to chvíli trvalo, ale pak ten konec byl fakt jako krásný, no. To by bylo hezký. A jak říkám, cesty autem na prvním místě. Jo. Nejlepší zážitky za celý 4 roky. Cesty autem a noci na hotelu. To bylo top. To byla nejlepší. Vždycky, když nám řekli, že jedeme třeba 4 hodiny autem někam na ostrovu na nějaký koncert, tak řekli, že jo! Jo, přesně. To bylo fakt jako asi nejlepší na tom všem. Jo. Nikdy toho bylo moc. Moc jako moc věcí a nestíhal se pak osobní život a škola hlavně. Jo, já jsem třeba byla jako hodně, nebo jako s tou školou to jako máš pravdu, že jako ta škola. Škola byla asi to nejhorší, co trápilo nás, jako když jsem byla takhle s holkama Verča, Barča, ta úplně první parta, tak jsem říkala, nechodím do školy, dobrý. Přesně, byla jsem ráda, že nejsem v té škole. Ale jak jsem byla starší a starší, tak jsem se začala uvědomovat, že mi to učivo chybí. A že mi ta látka chybí a že to začíná být průser. Takže to asi ta škola, no. Ta škola jako, no a já tím pádem jsem potom ani jako neměla čas na gymnastiku a to je důvod, proč jsem taky skončila, že jo. Teď už ne. Ale když jsme měli nový CDčko, tak jsem to jela furt. Ne, že bych si jako pustila na Spotify, nebo bych si dala CDčko, to ne. Ale třeba když jsme měli jako po koncertě, tak ty písničky ti jedou v hlavě samozřejmě. A takový ty nejoblíbenější, ty nejvíc melodický, ty, který jsem měla nejvíc ráda, tak jeden čas mi to jako v hlavě jelo. No. Mně jako někdy i jak třeba jako nějaký ty fanoušci dávají jakoby na stories třeba nějakou jako naši fotku a tak jako často tam k tomu dají písničku. Tak já to vždycky jako pustím a 100 000 a tak jako to si to teda začnu jako broukat, ale jako taky sama bych si to asi jako nepustila. Všechno je na ruby, lidi fakt čílí, nic není tak, jak má být. Ptáte se momentálně holky, která měla kluka naposledy ve školce, takže nevím. To jsme dvě, ale ty můžeme plát. No, já si teda myslím, jako, že na ten první pohled se jako můžeš
Jako může se ti líbit. Zakoukat, ale jo. Ne zamilovat. Jo, můžeš si říct, jako, že již ten je fakt pěkný ano, a tak, ano. Ale jako nevíš, jak se chová, je to takový, jako, že víš, co člověka jako potřebuji znát, abych se asi, do něj jako zamiloval. Asi určitě. takový ten divný pocit, takový to... Kdybych to měla brát podle školky, přinesl mi lízátko a v tu chvíli jsem věděla, že to je moje životní láska. Lízátko, kamarádko, já dostala náramek, jo? Já jsem jako měla lepšího. Ty jo. Taky si pamatuju, že jsme dali páku a že jsem vyhrála a byla jsem hrozně šťastná. Dá se takový ten pocit, jako... To je záleží na tom, jestli toho člověka máte jako kamaráda anebo někoho, s kým chodíte do školy, no. Tak prostě když ho vidíte, tak takový ten mráz po zádech a takový. A je vám s ním fakt dobře, jako když se bavíte a tak. Fictional character. jo. Draco Malfoy, všichni herci z Harryho Pottera. Ano, Igrep, byla. Igrep a Goyle, jo. Ne, tak to jsou všichni fešáci. Asi tak, no. Jsem jako ty z těch filmů a seriálů. Ano, jako. Prostě filmy, seriály, Netflix, no. Netflix. Nevím, jestli v Disney se mi někdy někdo líbil. Jo, na TikTok, jo, tak to taky, no. Jsou vždycky z druhého konce světa, ale no, jsou fakt pěkný, taky začnu sledovat. Já zrovna tu druhou věc znám, já si vůbec nic nepamatuju. Já jsem fakt hrozná. Jako mám krátkodobou paměť, jako extrémně krátkodobou paměť. Ale já taky. Takže... To je třeba, že někam jedeme a teď jako mamka, že hele Verčo, podívej, tamhle jsme byli. A co jsme tam dělali? já jsem na tohle hrozná. Možná asi už si nikdy nic nezapamatovala. Já asi taky. Takže bych se vrátila do mých 4 let, jo. Teď jsem to chtěla víc. No tak to je jasně, já snad vidím, mi bylo 20, tak řeknu třeba o těch 10 let zpátky, ale teď určitě o 10 let dopředu. Jasná odpověď. Tady jde jako o to, jestli by to bylo jako, že vrátit se o 10 let a žít celou tu dobu až doteď. To... Ano, anebo třeba jenom na den, na dva. A nebo jako, že by jít dopředu, ale potom už to vynechat tyhle ty léta. No tak já bych se asi vrátila. Jakože na druhou stranu, jako, kdybych jako třeba dopředu jako věděla, že jako se stanou ty věci, co se stanou, tak bych jako si třeba jako to hrozně užívala. I ty lollipops by si jako znova užívala, znova bych si to jako prostě... To je pravda, to záleží právě na tom, jestli je to myšleno jako, že vrátit se třeba jako na týden, anebo to zase žít celý odznova. V tom případě bych určitě nechtěla přeskočit všechny ty léta, jako... No. Sladkých 16 a 18 a prostě tyhle ty všechny léta, no, na které se všichni těšíme, přesně. To bych jako určitě nechtěla přeskočit, no. Takže bych asi tak šla zpátky. No. To by bylo pro dnešek všechno, já doufám, že se vám video líbilo, my jsme si to obě dvě určitě užili. Jo, dozvěděli jsme se o nás vzájemně zase něco novýho. To je pravda. Dosáhle jsme si popovídali, takže já doufám, že se to líbilo i vám a mějte se krásně, jo. Ahoj. Čau.